Konečně to vypadá po 3/4 roce příprav a oddalování kvůli lockdownu a podobně, že spustíme s Krotitelem a draků dlouho očekávanou kampaň, která se bude jmenovat Za srdcem Azary. Bude to navazovat na předchozí lehkou, krátkou kampaň, kterou jsme hráli bohužel právě kvůli lockdownu přes Zoom, to znamená online. Ale tentokrát tady ve studiu, respektive ne tady, ale kousíček odsaď, tak budeme hrát naživo. Pracujeme radostně. Sraz byl na 10:00, je 10:15 a dorazil naši poslední posila, tak pojď, nechali jsme ti krabičku. Tak a to je naše poslední krabice z dnešního stěhování nábytku. Vítejte ve studiu 20, kde my, Krotitelé draků, budeme teď natáčet třetí kampaň. A já vám to studio celý ukážu. A ukážu vám nejdřív studio na chloubu tady toho prostoru, to je naprosto pecko jiný. Celý studio tak má spousty světel, lightsabery, softboxy, ledky. Tady bude střižna vzadu, budeme mít dva monitory, budeme mít tam vidět doufám i mixák, takže tam bude i zvukař, bude tady jako i střihač. Tyhle ty divné krabice, co vidíte vlastně všude, tak to je proto, protože dneska, když se podíváte nahoru, tak jsou tam háčky a tady bude odhlučnění úplně bezvadný, protože tady je oblouk a tady byl trošku problém, co se týče zvuku. A měli bychom mít tady v tom studiu epesní zvuk. Tady jsou dva záchody, naprosto základní věc, když po hodině a půl budeme potřebovat si trošku jako odfrknout. Tohle je moje království, tady já streamuju megakorporaci. Si tady se můžete podívat, že je spousty božích miniatur, jsou tady i podložky velikánský, které máme jakoby pro wargaming. Tady jsou všechny D&Dčkový knihy a všechny půjdou tamhle na pličky. V chilloutu tady ve studiu D20 se bude domlouvat, co hrajeme dobře, co hrajeme špatně, budeme se tady scházet, budeme se tady dávat kafíčka, budeme tady i, protože celkově se tady budou dělat i další podcasty, streamy a YouTubeový videa, tak se tady bude domlouvat, co a jak. Tady je klasická kuchyňka. Máme připravený i rekvizity, příběh, což tady vidíte kolem mě, se taky tak nějak pomalu rodí. Ono to většinou dopadne, takže já to všechno stejně zase roztrhám a zapálím, protože mý hráči vymyslí něco, čím mě překvapí. A ta kampaň bude, doufám, něčím úplně nová. Dlouho jsme totiž přemýšleli nad tím, já jsem si strašně dlouho lámal hlavu nad tím, jak udělat D&Dčko na Twitchi nebo na YouTube jinak, než se dělává běžně, jako jsou třeba kritik a podobně. Dá to něco nového, něco, nějaký nápad, čím se trochu odlišíme, co bude zajímavý. No a napadlo nás, že to uděláme tak, že máme ne jednu partu dobrodruhů, ale máme dvě party dobrodruhů. Kampaň Za srdcem Azary nebude jenom D&Dčko, ale bude to trochu jako reality show D&Dčkovská. Budeme mít dva týmy, sever a jih, budeme mít známý hosty.
a vy se budete moct dívat na oba dva ty týmy, fandit, kterým budete chtít, budeme mít interaktivní mapu na webu a jako diváci budete vědět víc než samotní hráči. Tak se budete moct dívat na oba dva ty týmy, budete moct fandit a uvidíte toho hodně, budete se smát tomu, jak jednotlivě ty týmy proti sobě kují nějaký pikle, zjišťují nějaký intel, hází si klacky pod nohy a podobně. A doufám, že vás to bude bavit, já už se na to těším strašně moc.